Boże, wanty co to No nic. Tak jdeme na to, kámo. Takže tady se dnes lidi, já jsem na těch hrabě, vítám se u toho videa. Lidi, dneska se chci vám říct, co jsem dneska dostal. Já jsem parkour, mikinovo tadyho. Parkour. Ty pláky od starého. A pak. Tak mám čertovské rukavice. Co hustý. A pak, aby trošku to bylo strašně na příští, va? Příští čerty. Tak takovou rozřezanou masku. No a pak, kdyby se asi někdy zase můj druhý video, tak určitě za Mikuláše. No. Určitě jsem klanoncům dostal tady ten nový mikrofon, takže určitě kupujte na krásné mikrofony. Takže, další, co jsem tady dostal, jo, jestli vidíte tady v pozadí berlu, tak ta, tu jsem si vyrobil asi před pár dní, no. Ta byla až po Mikulášovi. Pak další dárky mám vedle, ale ty vám nechci ukazovat, že byste mi je asi hodně záviděli. No, takže rukavice, tady tu masku, už si toho Mikuláše fakt oceňte. No a nic, no. Hlavně by se vám chtěl říct, že End the Movement je určitě ta nejlepší stránka na československém YouTube. Takže lidi, pokud si tam zakoupíte na nějaké ty věci, tak určitě, ale určitě z toho budete mít radost. No nic, já to nebudu protahovat, jenom veselé Vánoce, no teď už to vám nic ani nemusím říkat, ale jinak veselé Vánoce a zatím čus, 5 lajků, děkuji, odběr, děkuji, naschledanou a koment.